Teď se upravuje podle telefonu, ty vole. Jsme v Kalifornii, v LA, na Venice Beach, kde jsme náhodně potkali svýho kámoše, kameramana, který jde teď vecnout, pan Koukerk, který je na Summer House přímo pod palmama. Takže je to super. Tak to byla prostě Harryho Pottera a bude prdel, že jo? Grasping.